Tak jo, je to moje. A já jsem Honza Marek a poprvé vás tady ten workshop. A takže na začátek bude potřeba si nějakým způsobem rozjet projekt, nějaký základ toho projektu, do kterého potom budeme jako programovat nějakou malou React aplikaci. Takže větší pokud nemáte, si musíte otevřít konzole a potom nainstalovat GALP, pokud nemáte. Pokud máte, tak nakolonovat tenhle ten repozitář, nainstalovat závislosti a spustit tenhle ten příkaz, který by měl spustit nějaký vývojový server, kde se dá ta aplikace už prohlížet na téhle adrese. Takže workshop se věnuje frameworku, který se jmenuje React. A všechno se o něm můžete dočíst v dokumentaci. A krása, ne? Takže já bych to pojal trošku víc prakticky. A začal bych to ukazovat rovnou na nějakém kódu, co tady mám. A takže já tady mám běžící aplikaci. A pokud to u vás funguje takhle, vypadá to takhle, tak je to super. A můžete taky jako si s tím hrát. Vy, co máte rozběhanou tu aplikaci, tak si můžete je otevřít nějakou aplikaci v nějakém IDEčku nebo v něčem takovým, nějakém editoru. A teď bych se věnoval souboru, který se jmenuje us/index.react. Je to vlastně inicializační soubor celého frameworku. A je to poměrně jednoduchá věc, když se na to kouknete. Tak mám tady ECMAScript 6 moduly, ze kterých se importuje React, potom se importuje funkce render z balíčku React DOM a potom se importuje jedna z našich komponent, kterou potom úplně jednoduše tou funkcí vyrenderuju do nějakého divu, který je na stránce. A ta stránka vypadá zase úplně jednoduše. Je tam akorát nalinkovaný CSS, ten JavaScript a je tam jeden div. Takže tam tohle není nic složitýho a myslím si, že tuhle stránku už můžu vypnout. A myslím si, že by mohlo stačit i to povídání o téhle stránce, protože ta inicializace je opravdu jednoduchá, akorát se vyrenderuje komponenta Reactová do nějakého elementu s nějakým IDčkem. Potom, co už je zajímavější, tak je samotná ta komponenta. A to vypadá takhle, že já tady mám třídu, která dědí z React komponent a vrací ve funkci render to nějaký ten obsah, jak má ta komponenta vypadat. Tohle to vypadá docela jako HTML, ale není to HTML, je to JSX a liší se to od HTML v některých jako detailech, třeba co je hned vidět tady, tak některé atributy se jmenují jinak, protože to konfliktuje s klíčovými slovama v JavaScriptu, takže class se třeba jmenuje class name, nebo HTML se jmenuje, teda for se jmenuje HTML for. Těm z těch rozdílů není tolik. A jsou tam jako další rozdíly, které si řekneme postupně. Já bych teď spíš ukázal, co vlastně to JSX je. Kdo chtěl internet? Internet, k dispozici.
co se podíváte na ten kód, ty komponenty, tak to vypadá takhle, ale ve skutečnosti se potom na to pustí nějaká věc, která se jmenuje Babel, a ta to překonvertuje do něčeho, co, co vypadá podobně jako takhle. A úplně stejně se k tomu můžete chovat i vy, jakože si můžete ty výrazy přiřazovat do proměnných a pracovat s tím úplně stejně, jako kdyby v tom kódu ve skutečnosti bylo tohle. Je tam nějaký funkce, volání funkce React Create Element s parametrama, kde tady je název nějakého toho tagu, potom jsou tam ty props a potom tam jsou jakoby další elementy, jako ty, co jsou jako děti toho elementu, a může to zase být vlastní komponenta například. Abych se jako zeptal, máte všichni, kolik lidí má rozběhnutou tu stránku, tu Hello World? Super. A zkoušel jste si nějak editovat nebo něco? Ne. To to zkuste. Je tam taková příjemná věc, že jakmile se editujete tu stránku, třeba já tam dám jenom Hello, a potom se přepnu zpátky do toho prohlížeče, tak se mi to samo znova načte. Komponenty se automaticky aktualizují, jakmile je uložím. A je to vlastně jedna z takových příjemných vlastností toho vývojářského serveru, co tam je a toho, jak je nastavený. Tohle ta feature se jmenuje Hot Module Reloading a tak jako to zpříjemňuje to ten vývoj a můžete si prostě mnohem rychleji s tím hrát. Potom, co si myslím, že bychom si mohli vyzkoušet, je vytvořit si další nějakou komponentu. Mně to funguje, akorát, že mně to funguje pouze, když jsem to rozděl přes ten web server, jak je tam přes ten GAL. Když jsem to srovnal přes Apache, tak to nefunguje, ten JavaScript. To je jen kvůli, podle mě, cestám. Až tak je. Co se týče nějakého, tenhle se vývojářský server je vlastně jenom určený pro vývoj a jsou tam další příkazy v tom GALPu, který to umějí zkompilovat, jako tak, jak by se to potom nasadilo na dálnej proces. Já jsem ukončil, že jsi zkompiloval příkaz GALP běžně vůbec, ale ani tak se nevěděl. Ono to počítá s tím, že JavaScripty jsou potom důležitý. No a my si můžeme zkusit nějakou vlastní komponentu vytvořit. To znamená, že já si akorát skopíruju tenhle ten soubor a něco vyrobím. Dělám si třeba komponentu jenom na to jméno. Nemá to sice moc jako teď velký smysl, ale prostě jenom aby jsme si ukázali, že není složitý vyrábět ty vlastní komponenty.
teďko jsem si vytvořil úplně jednoduchou komponentu name, která dokáže vykreslit jméno. A teďko ji zkusíme použít v té hlavní komponentě. A co je tady zajímavé, tak je, že já přistupuju k nějakým tím props, který dostanu od té hlavní komponenty a já ji můžu tady použít. Abych tu komponentu mohl použít, tak si musím nejdřív naimportovat. Naimportuji ji takhle normálně. Je potřeba to psát s velkým písmenem, protože taková konvence v React aplikacích, že vlastní komponenty se píšou s velkým písmenem a ty jakoby HTML tagy se píšou s malým písmenem, se všema malýma. A to importuju ze souboru, který je hned vedle. Nepotřebuju tu příponu, on se to doplňuje automaticky. Teďko teprve to můžu tu komponentu používat a já ji použiju tady. A jako nějakou property tam zadám své jméno. V tom JSX všechny ty komponenty musí být ukončovaný tímhle zpětným lomítkem, pokud jsou nepárový. A to je taková zase další jeden z těch rozdílů oproti HTML, kde to je vlastně nepovinný. A já se teď kouknu do toho prolížeče. Výborně, funguje to. Neříkal jsi, že ty tagy se píšou malejma? To je vlastně komponenta tohle. To je právě rozdíl, že tady mám jakoby HTML tag, div, tady mám H1, ale tady mám vlastní komponentu, kterou jsem se tady naimportoval z toho druhého modulu. A tady mám definovanou. Teď, abych ukázal další vlastnosti toho JSX, tak bych tam přidal takový nesmyslný další parametr, třeba počet opakování, kolikrát se to moje jméno má napsat. Protože ten rozdíl je v tom, že pokud nezadávám string, tak to potřebuji zadat do složených závorek, aby se to vyhodnotilo jako výraz. Můžu to napsat třeba 3. Mám tady 3. A tu 3 zase můžu použít v té svojí vlastní komponentě. Já si to tady vytáhnu do nějaký svojí konstanty, nebo proměný, nebo jak tomu mám říkat, když se tam... A je to zase v těch properties, props, a jmenuje se to repeat. A teď můžu úplně normálně nějaký JavaScript tady použít. A třeba si tady uděláme, já nevím, nějaký cyklus nebo... Vytvořím si pole a do toho pole postupně přidám 3x svoje jméno.
Takže to je, můžeme demonstrovat na tom to, že třeba funguje i vypsání pole prvků. Co se hodí, když potřebujete vypisovat typicky nějaký seznamy. A další je zajímavá taková věc, že když si to všimnete, tak tady jsou jakože mezery mezi tím hello a mezi tou komponentou toho jména, ale v tom výsledku se nic takového nevykreslí, žádný mezery. Takže to je další jakoby soudlečností JSX proti HTML. A pokud já tady třeba mezeru nechci, takže tam ji nepotřebuji přidávat, ale tady bych asi nějakou chtěl, takže jedna jednodušší cesta, jak to opravit, tak je přidání mezery sem a já ji tam přidám jako výraz. Jakože vkládám nějaký výraz do toho JSX a ten výraz bude jeden string s mezerou. Je to nějaké otázky? Pokud byste si chtěli napsat komentář, tak to není úplně jednoduchý. Musíte se zase otevřít ten výraz a do toho napsat normální javascriptový komentář a pak to bude fungovat. Takže takhle a asi, protože neumím anglicky, tak si napíšu, že to nezdar. Mám komentář. A to si nic nezobrazí, což je správně, to chceme. Já bych teďkon přikročil k nějaký interaktivitě, aby to něco dělalo, ta aplikace. A další věcí, co kromě těch props umějí ty komponenty, je, že ty komponenty si umějí držet svůj vlastní stav. Takže u nás se bude ta hlavní komponenta držet nějaký stav, třeba o tom, kolikrát jsme klikli na něco. Takže v té komponentě já můžu definovat konstruktor.
A v tom Reactu existuje věc, která se musí takhle jmenovat, musí se jmenovat state. A ten React to sleduje a dokáže to taky překreslovat. A já si to dokážu úplně jednoduše vykreslit. Tady si udělám odstavec. A můžu si vypsat this state clicked. Podíváme, jestli to funguje, ale funguje to. Zajímavý. Nevím, proč to jako spadlo. Možná, že to spadlo, když to ještě nefungovalo, nebo já nevím. A teď konci potřebujeme vytvořit něco, co ten state bude měnit. Takže na to asi bude nejlepší nějaký odkaz. A teď musím definovat nějakou metodu, která ten stav bude měnit. Takže si tady dám metodu, já nevím, click. Já tady pracuji s tím předchozím stavem. Takže si zjistím, kolikrát tam bylo kliknuto předtím. Ten stav můžu zase nastavit. A na to existuje v té třídě rad komponent, tak tam existuje metoda setState. V žádném případě se to nedá nastavovat nějak jinak, že bych to nastavil přímo, protože ten React s tím nepočítá a udělal by to prostě bordel. Takže jak se to dělá? Jsem zapomněl, jak se píšou závorky, nechci to někdo připomenout. Nastavit nový objekt, kde budou ty změněné položky z toho stateu. Takže já tam nastavím novou property, která se jmenuje clicked. A aby se to měnilo, tak já tady přištu jedničku. Nebo tady přištu jedničku. Díky. Tak já se kouknu, jestli to funguje.
nefunguje. Protože tam není ten mentor, ne? Jo, jasně, no. Tak jo, tak aby to fungovalo, tak musím nejdřív někomu říct, že to má dělat. Logicky. A já tady nastavím tu událost, že on klik. Musí se to zase napsat takhle, protože jinak nás ten reakce řve a nebude to fungovat. Potom tady dám zase ty složené závorky, jakože to výraz. A teď tady dám tu funkci. This click. Problém je, že aby to fungovalo, tak v momentě, kdy já tohle udělám v JavaScriptu, tak on ztratí ponětí o tom, kde vlastně měl to svoje dis. Takže já mu to musím zase připomenout. A udělám to zase pomocí funkce bind. A tohle se asi bude to docela, docela často. Daj, ale potom to nemůžeš mít jako metodu té třídy. Tak si musíš vybrat prostě, co chceš. Mohl bys si to asi nastavit tady a pak to použít, ale podle mě lepší to mít jako metodu té komponenty. Bind this. Takže to něco dělá. Super. Potřebujeme hlavně to nabindovat na to disk zpátky a pak ta funkce, co to dělá, tak vypadá takhle. Prosím. Můžeš dát dvě tečky. Ale to je v takový místě. Ale tady v tom před tím odkazem tady žádnou půdle mezeru nemáš, jako to má jedna. Přesto ta mezera je... To je mezera není. Jo, aha. No. Takže já ji tam zase přidám, aby to nevypadalo tak blbě. Já to zase komitnu. Taky no. Jsem to chtěl říct a zapomněl jsem to, že tady budu mít víc hodnot. Třeba hello. A potom to budu tady to použiju, abych poznal, jestli se to mění nebo ne. Samozřejmě blbost tohle se zrovna dá do stateu. Že to prostě není state. Hlavně v momentě, kdy to nechci nastavovat, že? Nicméně, když se na to podívám. Tak tady je to hello. A zmačnu ten klik a tahle jedna položka toho stateu se nemění. Protože se mění jenom ty, co jsou prostě změněny. Ten zbytek zůstává. To zařizuje ten reakt.
Takže teď bych překročil rovnou k hlavnímu programu večera. To je představení frameworku pro ten React, tak ten se jmenuje Redux. A je to vlastně, já bych řekl, že pro mě je to strašně super jako cesta, jak psát aplikace. Že trošku, když jsem začínal s tím Reactem, tak jsem měl jako problémy, jak to psát, ale u té doby, co přišel Redux, tak se to prostě všechno změnilo a je to zábava a je to jednoduchý a krása. Takže, co my teď potřebujeme, já jsem si připravil víc jakoby těch indexových souborů. Takže tady mám soubor index.js a tam se vkládala jedna ta inicializace a teď potřebujeme to změnit na index redux, aby byla vidět ta druhá inicializace. Máte to? Takhle vlastně vypadá ta inicializace toho Reduxu. A je tam spousta takových zajímavých konceptů, které bychom si asi měli nějak trošku vysvětlit, než to začneme používat. A takže, já začnu vysvětlovat ty jednotlivé nějaké slova, co tam jsou použity. První z nich je store. Store je vlastně objekt, který drží veškerý stav aplikace. To znamená, že vy nemáte rozesetý stav různě po komponentách, ale veškerý stav aplikace je prostě na jednom místě. To znamená, že jakmile potřebujete něco změnit, tak můžete. Že když byste to měli v těch komponentách, tak se prostě děláte nějakou akci a pak si je nedostanete k tomu stavu, co byste potřebovali změnit. A ten store fungujete, má dvě zásadní metody. Jedna z nich se jmenuje getState a tím získáte prostě nějaký objekt, ve kterém je stav aplikace. A potom je metoda dispatch a tím říkáte, že se má stát nějaká akce. Takže tam pošlete nějaký objekt se jménem akce, která se má stát. A potom tam jsou funkce, které se jmenují reducer a ty mají za úkol vzít původní stav, tu akci a vyplivnout nějaký nový stav té aplikace a ten framework potom dokáže tu aplikaci vykreslit. Takže musíme to asi ukázat radši nějak prakticky, protože to bude podle mě pochopitelnější. Takže si vlezu do té komponenty ATP a vlastně smažu, co jsme udělali trošku. Protože to teď budeme dělat jinak. Třeba ten state, co jsem vám ukazoval, tak jako je dobrý o tom vědět, ale ve skutečnosti byste ho skoro neměli používat. Takže to všechno půjde pryč. Jako jsme to smazali, protože to uděláme znova a lépe. Ale jako klid zůstává. Prosím? Zůstává ten klik, jakože ten
zůstane tenhle ta metoda a bude mít úplně nový obsah. A zůstane ten odkaz. Takže je tam ten objekt store a ten se drží stav aplikace, ale existují nějaké funkce, které dokážou s tím storem, s tím stavem manipulovat. Takže teď pro začátek jako jediný stav aplikace bude to číslo, kolikrát jsme klikli. A první věc, co tady máme, tak je funkce, která vezme stav, má nějakou výchozí hodnotu, aby se s tím dalo pracovat, tak ta funkce musí umět vracet výchozí hodnotu toho stavu. Dostane nějakou akci, potom na ní nějak zareaguje, což zatím tady nemáme. To budeme mít později a je schopná vrátit zase stav, nějaký teoreticky novej, ale teď budeme vracet pořád ten stejný. Já se vrátím do té komponenty app. Teď, aby to fungovalo, tak já musím zavolat napojení toho, té komponenty na ten Redux, na ten store a tak. Takže, jak to budeme dělat, tak je, že tady si vlastně zavoláme takovou funkci, která je přítomná v tom frameworku, jmenuje se connect. A ta dokáže vytáhnout nějaký stav z aplikace, nebo z toho storu, pomocí nějaké funkce, kterou tam zadám. Ta funkce získá, dostane jako první parametr celý stav aplikace a vrací jenom nějaké hodnoty, které nás zajímají. A nás zajímá ten count. Jenže ten count je zrovna teď. Je celý stav aplikace, máme jenom count. Takže vrátím ten stav. A tímhle voláním téhle funkce nám vznikne nějaká další funkce. A tu já zavolám s parametrem app, což je ta komponenta, co jsme tam měli. A co ono to udělá, je, že ono to vezme tu komponentu, obalí to nějakým svým kódem a dostaneme novou komponentu, která se umí připojit na ten store. Ta původní komponenta, tyhle ty hodnoty, co jsme tady definovali, tak dostane v props. To znamená, že já to můžu použít pomocí props, což udělám teď. This props count. Zkusím, jestli to funguje. A protože zatím ta funkce, ta metoda click nic nedělá, tak to samozřejmě nic nemění, ale máme tam ten výchozí stav, což je super a tam jsme se chtěli dostat. Takže já to zkusím zopakovat. Máme tady helper z frameworku, který se jmenuje connect a ten connect nás připojí pomocí nějaký funkce, kterou si tady zadáme ke stavu aplikace, která je uložena nějakým způsobem v objektu store. A z toho storu dostaneme stav, vrátíme si hodnoty, které nás zajímají a ty dostaneme v props do původní komponenty, kterou tady obalíme pomocí toho helperu. O manipulaci se stavem se stará funkce, která se jmenuje reducer. A zatím, co nám to umí, tak je, že to umí vrátit původní stav. Nebo nějaký výchozí stav a ten my potom použijeme.
Jaký otázky? Teďkon samozřejmě takováhle aplikace je celkem k ničemu, takže my zase potřebujeme něco užitečného, tak si zase uděláme to klikátko. A můžeme začít klidně tím reducerem. Nebo, a nebo ne. Další věc, co dělá ta metoda, nebo ta funkce connect, je, že nám do props, kromě těchto věcí, co jsme si definovali, tak nám přidá ještě funkci dispatch. Takže máme funkci dispatch, což je vlastně metoda toho storu. A dostaneme to přes props. A přes ten dispatch můžeme vysílat nějaký akce. A tou akcí je vlastně jenom nějaký objekt, který nám říká, co se má stát. Takže tam vlastně povinnej atribut, který se jmenuje type, a ten nám slouží k rozlišení té akce. My tam dáme třeba add, jakože chceme přidat klik. To by mělo být unikátní, takže v reální aplikaci asi tyhle si stringy budou další. Ale zatím nám to stačí takhle. A to je vlastně všechno. My tou funkcí dispatch pošleme objekt, který nám říká, že se má přidat něco. A teď se musím podívat do toho reduceru. A na tu akci zareagujeme nějakým způsobem. Takže my se podíváme ifem nějakým, jestli ta akce je taková, že na ní chceme reagovat. V případě, že jo, tak vrátíme nový stav. Já se rovnou kupnu, jestli to funguje. Funguje, super. Samozřejmě ta akce může být nějakým způsobem parametrizovatelná. A ty parametry my můžeme zase mít na tom objektu, který je ta action. Takže tohle to udělám nějaký volatilní parametr a musím to potom tím pádem vysílat tím dispečem. Takže teď by to mělo přičítat 3. 3, super. Teď to změní třeba na 10. Teď on to přičítá 10. Výborně. Tam nějaká kontrola na tom, co mi přijde v tom action? Jste si tam třeba zapomenul poslat to amount teďka? Mě to bude vyjadřovat jenom tu action. Jasně. Tenhle problém se řeší trošku jinak. Já to teda ukážu rovnou teď. A řeší se tak, že se vytvářejí vlastně nějaký funkce, které dokážou vracet správný ten objekt action. Z
znamená, že já tady mám nějakou služku model, do toho si předám třeba counter actions, nějaký soubor. A tady budu mít nějaký jednoduchý funkce. Abych tu funkci mohl použít venku, tak ji musím exportovat. Bude se to jmenovat add a to bude parametr amount. Tohle ta funkce mi samozřejmě bude vždycky vracet validní objekt. Ten bude vypadat úplně stejně, jako jsme ho už tady měli. Takže já si ho vezmu, skopíruju. Vrátím. Tenhle ten problém mám vlastně vyřešený. Ukážu takový jeden drobný trik v té ECMA script 6c, že když mám v objektu nějakou property, která má stejný název jako nějaká proměna, si to můžu takhle zkrátit. A nemusím se tak psát. No a teď tuhle funkci můžu jednoduše použít v té komponentě. Nejdřív si musím naimportovat nějakým způsobem. Takže spotřebuji importovat funkci add from, ten to musím najít a je to ve složce nahoru model counter actions. Takže tady to mám a tady to můžu použít. Add 4 třeba. Jo. A to zase komitnu. Server je v prohlížeči, všechno je v prohlížeči. Se serverem jako zatím nekomunikujeme vůbec žádným způsobem. Ukážeme se. Potom, jestli jste si určitě jste si všimli, že tam bude taková zásadní otázka, jak já to rozšířím, aby to umělo ta aplikace víc věcí, aby to umělo víc věcí, než jenom počítat. Počítat klikání, to není až tak dobrá aplikace. Takže je tam taková pěkná věc, že já můžu ty reducery kombinovat. Já tohle z toho si přesunu někam jinam. Bude se to mít třeba counter reducer nebo něco. Takže mi tady vznikne soubor counter reducer, který je úplně stejný, jako byl předtím. Ale změna nastane tady. A já tady vlastně budu kompouzovat víc reducerů, aby fungovaly společně, jako jeden velký reducer. Takže
princip fungování té funkce bude pořád stejný, ale bude to mít delegovat práci na další funkce, které budou zase vypadat stejně. Takže tady jsme neudělali jedinou změnu. A tady to vyřešíme tak, že budeme mít nějaký výchozí stav a ten bude prázdný objekt. A budeme vracet nový objekt s novým stavem. A uděláme si tady nějakou property counter a v tom budeme držet ten počet těch kliků. A já to udělám tak, že použiju ten reducer, ten counter reducer. Ale jenom na část toho stavu. A zbytku aplikace se, nebo zbytku toho reduceru se to nemusí vůbec, o to se nemusí vůbec zajímat. Tím pádem máme prostor na to, aby jsme si tady napsali nějaký další části té aplikace, že? Co teď potřebujeme změnit, tak že tady to máme trošku jinde, tady máme state counter na téhle cestě. Jinak by to mělo fungovat úplně stejně, až na to, že jsem tady zapomněl import. Teoreticky by to mělo zase fungovat. Takže jo, jasně, já jsem zapomněl tady předat tu akci. A dokonce to i funguje. Jako vlastně pro ten kód, co jsme tady udělali ručně. Co já jsem udělal, já jsem přesunul ten původní reducer, co jsme měli, to ten se vůbec nezměnil a přesunul jsem ho do souboru counter reducer. Máme tady reducer, který se bude starat jen o část stavu té aplikace. A změnil jsem ten původní reducer tak, že on vezme část stavu aplikace a deleguje tu změnu stavu na jiný reducer, který jsme si právě teď vytvořili tím přesunutím. A vytvoří nový objekt toho stavu té aplikace. A dal jsem poslední věc, co jsem změnil, je proto, že teď se to nachází na jiný jakoby cestě, ten counter, tak jsem změnil v tom souboru s tou komponentou vybírání toho stavu. Vlastně to, co jsme tady udělali, tak je trošku jako trošku jíst psaní a o toho tady máme ten helper combine reducers, který za nás udělá to úplně to stejný a bude to trošku méně práce.
odpalat, jestli si to dobře pamatuju. Já udám tady ten. Tu cestu, kde se to má nacházet, a pak mi dám tady reduce dokument. Teoreticky by to mělo fungovat úplně stejně, pokud si to dobře pamatuju. Je to tak. Tak jo, tak to bychom měli zase vysvětlený ten reducer, jak to funguje. Takže já zase udělám další commit. Ukážu jednu takovou drobnou věc. V momentě, kdy ta aplikace začne trošku růst, tak není úplně praktický vždycky ten způsob vybírání toho stavu, protože to může být poměrně komplikovaný, jak se ten stav vybírá. Případně tam může být nějaká logika v tom, jak se ten stav vybírá. Takže ukážu takový jednoduchý způsob, jak se s tím vypořádat. A ten způsob je, že vlastně na to vybírání si vytvořím funkci, nebo nic jiného nejde. A takže. Zase vlezu do toho, do té složky model. Teoreticky asi bych si tady měl udělat trošku pořádek, ale zatím jsem neměl tu potřebu. A vyrobím si tady soubor nějaký s těma funkcemi, které budou vybírat ty data z toho stateu. A bude se jmenovat selectors, nebo nějaký counter selectors. No, to je hrozně jednoduchý případ, ale ten princip je obecný a potom v praxi se to hodně hodí. A vytvořím si zase funkci jednoduchou, sport select count. A teď si nemusím vlastně pamatovat, na jaký cestě v tom stavu se to nachází, protože na to mám funkci, stačí zavolat. Importovat, zavolat. Tady jsem chtěl, aby se to jmenovalo množným číslem, protože jich může být víc teoreticky. Přeměnuju. Funkce přijímá jako parametr stav a dokáže z toho cokoliv vykouzit.
akorát se jmenuje jinak. Select count. Teoreticky by to mělo fungovat. Jasně. Counter selectors, jednoduchá funkce, která vezme stav a vrátí nějakou hodnotu, kterou potřebuje. Samozřejmě potom můžu ty funkce nějakým způsobem kombinovat, zavolat si jinou funkci, která vrátí něco jiného ze stavu a třeba sečtu dvě hodnoty nějaký nebo cokoliv. Jak se to dá debugovat, když třeba v tom counter selectoru jsem napsal count, když to counter, a zjistil jsem to jenom tak, že tam prostě nebyla ta nula, byla tam prázdná, takže bych čekal, že to někde něco jako vyhodí. Jako ladím. Notice. Co jsi udělal? Jakože jsem místo counter měl jenom count, jako přepsal jsem se tady. No potom v tom případě máš, že jo, JavaScript to je objekt, a když přistupuješ nějaký neexistující property, tak ti to vrátí undefined. Což je takový normální chování JavaScriptu, takže tohle je to těžké. Ani v konzoli to není vidět. Ale jedno řešení je, když budeš užívat tu table JS, knihovnu, tak tam jsou něco jako rekordy a ti to budou hlídat. Což si myslím, že to zrovna ne. Já bych dělal tohle tady. Tak už tak budeš náš na půjdeho krání, když to je, jak něco tam vyskočí. To bych nekecal, ale myslím, že jo. Tak jo, tak já bych teď dal malou přestávku a potom se podíváme na Ajax. Já bych ještě dotaz. Ty říkáš, že tady ten způsob vybírání dat, že to je výhodný u velký aplikace. Já si myslím, že tam je jako skrytý problém. Protože jestli znáš metodu shoot update, že tam se dá optimalizovat právě překreslování reaktivních komponent a tady tím způsobem se v podstatě úplně zabiješ optimalizace, který se v tom reaktu nejzapnul. Jak to? Protože pokud si tady ty data vytahuješ, máš prostě nějakou stromovou strukturu komponent a v nějaký zaměření komponentě si vytáhneš tady tím způsobem data. Jestli to tak děláš, děláš to tak. No tak tím pár, že existují, ty komponenty mají v sobě metodu shoot update, který dostanou předchozí stav a budoucí stav a můžou se rozhodnout, jestli se překreslejí. Jasně, ale ten objekt je to stejný, že? No, jasně, ale v podstatě může stát, že nějaká nadřazená komponenta se ten předchozí stav a budoucí prostě jich bude vyhovovat a tím pádem řekne, že se nepřekreslí a tím pádem se ti nepřekreslí ani nástup komponenta, která ten nový stav má. Pokud bys... No dobře, můžeme se o tom pobavit. Jo, to je. Ale jako tady to je právě dostat velký problém, že jakmile ta aplikace bude velká, tak úplně tím zabiješ optimalizace na výkresování. Já si myslím, že tohle se k ničemu nevadí. Je to právě velký průšvih. Když to správně si prostě, měl by si teda vytáhnout z té nejvyšší komponentě a pak všechny ty data posílat přes props, jinak prostě nemůžeš použít tu optimalizaci na shoot update. Já si myslím, že jako nemáš to za pravdu. Tak prostě záleží na tom, jenom co tam jako... Ty objekty prostě je jedno, kde to vybereš, jestli to vybereš tady, nebo jestli to vybereš ty komponentě. Dobře, ale si tím, že stát, že se ti to vykreslování komponent nedostane, ten požadavek na to vykreslení se ti nemusí dostat úplně do zbudu, protože nějaká nadřazená komponenta rozhodne, že se nepřekreslí. Já ti to ukážu a tak je. A brutálně to zabíjí výsku na aplikaci. Tak já ti to potom opravím. Tak jo. Vlastně, mohli si ještě pečnit to na yes, na tu aplikaci, čas, apps yes, pečnit iba na kod, že jo. Tam ještě někdo. A popojil se. Jo, jo. Tak budeme pokračovat nějakým Ajaxem. Teďkon, co si uděláme? Tak si uděláme krásnou aplikaci na předpověď počasí. A já jsem našel takový jablíčko, který nám dokáže vracet nějaké zajímavé věci. A najdete ho na openweathermap.org/api. A přemýšlím, jak vám poslat ten klíč? Já nasdílím tu prezentaci.
Ježíš, tam jo, ten tam je? On tam je? Já už jsem to udělal. To je pravda. Klíč je soubor, který se jmenuje config.js. Super. Škoda, že jsem tam nenapsal ještě tu adresu toho počasí. To dám zase do Gitu a potom si to tam můžete najít. Mám na začátek té adresy do toho konfigu zase a dám to do Gitu a můžete si to třeba najít na GitHubu nebo stáhnout cokoliv. Takže odteď je ta adresa na Gitu. Se na to můžete podívat, můžete to stáhnout. Takže já začnu zase v téhle komponentě. A pravděpodobně si asi vytvoříme další komponentu, která se bude starat jenom o předpověď počasí. Aby jsme to měli trošku dekomponovaný. Komponenta weather teda zatím neumí nic. A akorát ji portuju v tom, v té aplikaci. A první, co asi začnu dělat, tak si uděláme vyhledávací políčko. Aby jsme mohli zadat, v jakém městě si chcem kouknout na počasí. Thank you.
To není vidět. No je spíš proto, že tu komponentu ještě vůbec nepoužívám, takže... No, lepší. Já si vyrobím akci, která bude nějakým způsobem zadávat to vyhledávání. No teď, protože tenhle řetězec budu používat na víc místech, tak já si to dám na nějaké místo, kde to budu moct najít, abych to nemusel všude jakoby psát jako string, tak já si to exportuju jako konstantu. A bude se to dát třeba weather search, nebo search jenom. Protože nám stačí, že to z toho modulu, je tam search a obsahem té konstanty bude tohle řetězec, který musí být pro tuhle akci unikátní napříč aplikací, aby se z toho ten Redux nesláznil. Takže máme akci, ale ještě nemáme žádný reducer, který se o to bude starat. Já se tady navrhnu nějaký výchozí data a jedním z těch dat bude query, jakože jaký město tam máme a výchozí hodnota bude třeba null. Tam se to bude starat samozřejmě o úplně jiný akce. Naimportuju tu konstantu, co jsem si tady definoval. Můžu si naimportovat rovnou vlastně všechny věci, co tam jsou a udělám to pomocí hvězdičky. Nebo obráceně to, myslím. Teď nevím. Myslím, že takhle. Takže mám akce, co se týkají počasí, mám tam i ty konstanty, takže to můžu použít, pokud se typ rovná
with the actions search. Takým pádem můžu něco províst. A já vytvořím nový stav, kde bude nastavený ten search, co jsme hledali. To je důležité vytvářet vždycky nový objekt, aby jsme neměnili ten původní stav, ale vytvořili nový stav. A prostě ten redux to tak potřebuje, takže to tak musíme psát. User takhle by měl být hotový. Že v případě, že přijde akce search, tak já vytvořím pro tenhle stav nový stav, kde bude nastavená ta metoda nebo ta property query. Protože tam přijde potom, to je bude víc věcí. Potom, takže třeba tam bude, já nevím, to počasí, že? Takže tam bude weather. Protože to třeba bude pro začátek náhodou, pokud to nestáhneme. A teďkon... Jo. Já potřebuji ještě ty default... Počkej. State tam dá. Já potřebuji vytvořit nový objekt. A to dosáhnu tím použitím toho assignu. Takže si assignu do prázdného objektu, nejdřív tam nastavím všechny data, co tam byly z toho stavu, tady, a potom tam nastavím nějaké další nové hodnoty. A ještě musím ten reducer zaregistrovat. Tady ten hlavní reducer a ještě tady nemáme importovaný ten weather reducer. A samozřejmě ta funkce, co se tady vytvoří, tak vůbec o tom nevidí, takže mu to musíme říct. Teoreticky bychom tu modelovou část měli mít hotovou pro zatím. A tady musíme volat nějaké nastavování. Nejdřív potřebujeme ten connect, aby jsme si ty data mohli přečíst. Použiju arrow funkci, protože je to takový kratší. A vezmu parametr state a vrátím nový objekt, ale musí se to v tomhle případě dát do závorek, takže tady jsou ještě navíc závorky. Ty závorky jsou z toho důvodu, že existují dva typy arrow funkcí v tom ES6. Jedna je taková jednodušší, že mám nějaký parametry. A rovnou se vrátím nějakou hodnotu. Takže tohle by mohlo být funkce, ale pokud je to komplikovanější, tak to můžu dát ještě složený závorky. Něco si tady udělat a pak zavolat return.
Takže aby se to napletlo s vracením, nebo tohle z toho tělo té funkce s vracením objektu, tak pokud je to objekt, tak tam musím dát závorky okolo toho. A když budu potřebovat víc parametrů, tak musím tady dát ještě kulatý závorky. Tak dál. A když nebudu mít žádný parametr, tak tam pořád musím mít závorky. Jenom když je jeden parametr, tak to můžu ještě zkrátit. To zkusím nějak vypsat, protože to teď máme propojený tím konektem a uvidíme, co to udělá. Teoreticky by to nemělo vypsat nic, protože jsme to... Jo, chybí mi import. Takhle jsme to čekali, protože tu hodnotu nijak nenastavujeme. Co já teď udělám, tak si udělám nějakou metodu a při každé změně toho políčka uložím tu hodnotu. Zatím nebudu volat žádnou akci, chci se jenom ověřit, že jsem to správně nastavil. Vypadá to, že jo. Že jakmile změním hodnotu toho políčka, tak se zavolá tato metoda. A ono to dostane jako parametr tu událost, z toho já si můžu vzít to políčko a z toho políčka si můžu vzít tu hodnotu. Teď konci naimportuju tu redux action. Redirection.
a jmenovalo se to Search. Takže Search from Model are better actions. Zase, tady můžu udělat ten dispatch. Vytvořím si tu objektý akce a dispečnu ho. Vidíme, co to udělá. Výborně, ukazuje se nám to místo, který tady máme napsaný, tak se nám propisuje do toho modelu, což chceme. Teď si můžeme udělat třeba nějaký tlačítko, který bude už opravdu hledat. Teď jsme měli jen nějaké nastavování hodnoty a asi nechceme, aby se nám to odesílalo s každým písmenkem. Takže si tady uděláme ještě další akci na submit toho searche. Bez parametrů. No, problém je, že teď to nemáme moc kde jako zpracovat. Takže si uděláme nějaký kód, který bude volat Ajax a zatím si ho napíšeme do té komponenty a pak to přesuneme sem později. Takže zase se nám zajímavý. Zase se nám pouští ta akce. Akorát bych tady mohl nastavit, že to tlačí.
No a my teď jednoduše si zavoláme jQuery. Tady. A, takže jQuery zase máme stáhnutý pomocí toho npm, v závislosti máme pomocí npm. Takže stačí zase import. Import. Volánek. A můžete použít cokoliv, jako je to jedno, ale říkal jsem si, že jQuery většina z vás asi bude znát, ale to znám taky, takže nebyla jiná volba. Takže my musíme nejdřív vymyslet tu adresu, na kterou to budeme posílat. A na to si potřebujeme importovat ten config, aby jsme to, tam máme ten klíč a taky tam máme ten začátek té adresy. Dvě věci, API URL a já to přejmenu na API key jednoduše. Abych si pamatoval ten název, dokud se nepřepnu u toho druhého souboru. Teď musím najít zbytek toho, té adresy, jak to má vypadat. To mám tady otevřený a tam ještě lomeno weather a no, skupíru si to. No to není až tak, jak se říká. Pak tam musíme dát, kam to chceme předpovídat. Což máme v těch props. A pak tam máme ten klíč, což je Piki. No a pak si chcem nastavit jednotky, protože to nechcem jako v Kelvinech. Já osobně Kelviny moc jako to nerozumím, nemůžu to číst. Nevím, jestli 270 Kelvinů je už teplo, nebo ještě ne. Vypadá ta adresa.
asi zase jenom ověřím, jestli nám tam chodí nějaký data nebo ne. Co přišlo? No tady. Main, staré město. Weather. Sky is clear. Jasa. Mohli jsme se kouknout z okna, ale se radši podíváme na hapičko, že? Uděláme. V momentě, kdy ty data přijdou, tak dispečneme nějakou akci a uložíme ty data. Třeba si vytvořit nějakou akci. To jsem měl třeba save data. Tu akci máme, takže ji můžeme volat. A musíme si to samozřejmě importovat. Když zavoláme tu akci, tak jediný, co nám teď chybí, tak jednak je zobrazení samozřejmě a pak ještě zpracování té akce, což se dělá v tom reduceru. Takže si tady přidělám další if. Pokud ty ta akce je save data, uložím ty data do toho stavu, který vypadá takhle nějak.
To mi přijde docela dobrý. A tak se podíváme na to vykreslení. A samozřejmě to můžu vykreslovat jenom, když nějaký data budeme mít. Takže. Nejdřív ty data musím vybrat. Jenomže pokud ty data nejsou načtený, tak je stejně s nima nemůžu nic dělat. Že? Takže si to udělám takový podmíněný výraz, což se běžně dělá v Reactu takovým způsobem. Logický end, co v JavaScriptu znamená, že se vyhodnotí tenhle ten výraz. Pokud to bude true, tak se vrátí tenhle. Musím podívat, kde se tady schovává teplota. Tady asi. Takže weather main temp. Jsou ty mraky, nebo nejsou. Nebo pro začátek bude stačit tato potom. Výborně, funguje to. Já jsem přemýšlel, co tam potřebuji ještě udělat a nakonec nic. Vynásobí dvěma. Jmenuje to taková ta pocitová teplota, to se jmenuje jak. Konektor jednoduchý vrátí query, což je název toho města, a ledr, což je ten objekt, co jsme stáhli z toho APIčka. Lepší. No a teď uděláme takovou jednu změnu, která víc odpovídá tomu, jak se to potom píše, ty aplikace. A já jsem vlastně ten Ajax jsem vytvářel rovnou v té komponentě, ale v praxi se to dělá v těch actions. Jenže protože teď my vysíláme, jako ty actions, vysíláme jenom jednoduché objekty, tak tam takovýhle asynchronní jako zpracování nemůžeme mít. A takže záchranou z toho je věc, která se jmenuje Redux Middleware. A jeden z nich, z těch middlewareů, dokáže dispečovat funkci, tu funkci zavolat, a když tu funkci zavoláme, tak ty funkci můžou dostat nějaký další dispeče, to znamená, no ukážeme si.
si musím vygooglit, jak se to nastavuje. Měl by se to mít stáhnutý, akorát jediný rozdíl je v tom, v té inicializaci aplikace. Což je tady soubor index redux. Takže potřebujeme importovat jeden z těch middlewareů. A trošku změníme to create store. Vlastně způsobem podle té dokumentace, co je, když si vygooglíte, to je ten hrozný název. Redux to Hung. Já teď ukážu, co tenhle ten middleware, co mi umožní. Vrátím se do těch actions. A vlastně jsme zatím nepoužívali tenhle ten submit, protože to jako bylo takové jako k ničemu. Ale my teď můžeme místo toho objektu vrátit funkci a ta funkce se spustí v momentě, kdy dojde k tomu distanci. Funkce dostane dva parametry. Jeden z nich je ta funkce dispatch. Takže ta funkce může sama dispatchovat. A druhý parametr je getState. Což je getter, který když zavoláme, tak dostaneme aktuální stav aplikace. Nás ten stav zajímá, protože v tom stavu máme uložený to query, kde chceme hledat. Vypadá takhle. A tím pádem já skopíruji ten kód z toho weather, tenhle ten. Musíme si znovu importovat ten config. Že zavoláme ten getter funkci. Konflikt máme, tohle to musíme změnit. Takhle. Kde jsme. A právě k tomuhle tam taky slouží ty selektory, jak jsme se dělali předtím. Takový to strašně jednoduché na ten count. Takže jo, ideálně potom... A nebo se podívej na Redux Promise middleware, který bych říkal, tady to je trošku hodnější. Já tam ještě ty mohli být potřeba třeba od těch. To by vlastně někdo řešil, že já bych věděl, že máš ten No, v momentě, kdy to doděláme, tak to můžeme trošku jako zase poladit a udělat nějaký ty selektory, aby se nám trošku uklidila ta aplikace. Co
chybí ještě require na, na tu jQuery. No a už je to stejný. Tohle už nepotřebujeme, ten druhý return. A vlastně vůbec nemáme žádnou akci, která by se jmenovala teďkon. Nebo nepotřebujeme tuhle konstantu. Search submit. Tím se do toho vedl. A místo save data budeme potřebovat ten submit. Jmenovalo submit search. Takhle to stačí. Tady parametry nám to vyplní ten, ten middleware. Jo. Já vrátím funkci, která dokáže přijmout ty parametry. A ten middleware nám je tam doplní. Takže na to se podíváme, jestli to funguje, nefunguje. Tak máme krásnou aplikaci Ajaxovou, která mu předpovídá půlčas. Vykonám si prostor na nějaké otázky. Protože nemáš zaregistrovaný ten, ten middleware. A to projdu ještě jednou, co jsem tady dělal. Takže mám tady komponentu weather, která při každé změně políčka zavolá akci a ta akce uloží do globálního stavu aplikace, uloží, kde chceme hledat. A mám tady tlačítko, který dokáže zase zavolat jinou akci, že má, že opravdu už chceme hledat. Dokonce přesunu do těch actions. To je jednoduchý, že jo? A zajímavější je ten submit, kde místo jednoduchého objektu já vracím funkci, což mi umožňuje ten trunk middleware. Takže vracím funkci, která dostane dva parametry a zavolá se v momentě, kdy dojde k tomu dispatchi. Dostane parametr funkci, která dokáže dispatchovat další akce a dostane funkci, která mi dokáže získat stav. Z toho stavu si přečtu kde chci hledat, vyrobím si adresu na APIčko, zavolám si APIčko, v momentě, kdy přijdu data, tak zavolám jednoduchou akci, kterou tady mám, a uložím dat. V ten moment já si uložím data pomocí tohohle z toho weather reduceru, teďkom teoreticky bych to mohl zase dekomponovat v momentě, kdyby se mi to trošku rozrostlo, tak bych mohl tu logiku rozdělit zase na dva. Na jeden, který by ukládal
změny pro query, jeden, který by ukládal změny pro weather. A je to jednoduchý, takže to není potřeba. Uložím data úplně jednoduše, vezmu data, uložíme sem. Vrátím nový objekt stavu, kde bude změněna ta položka toho weather. V momentě, kdy tohle se stane, tak se mi překreslí ta komponenta. Teď už máme díky tomu connectu, ten sleduje ty změny v tom storu. A v momentě, kdy máme weather, tak ho můžeme vykreslit, vykreslíme teplotu a teplotu, kterou bychom tady chtěli. Víte celý. A teď můžu třeba zkusit drobný refactoring a udělám nějaký ty selektory pro ten weather. Udělám si první selektor, který mi vrací jenom ten vlastně namespace, na kterým operujeme. Jenom si select weather. Parametrem je state. To už můžeme kdekoliv používat. Ale asi uděláme ještě takový nějaký podrobnější ty selektory. Třeba na to query. Konvižuji tu funkci, kterou už jsem tam měl. Vyberu z toho jenom to query. Dál si udělám selektor na... Nevím, na tu teplotu si můžu udělat selektor. V současné chvíli nás stejně nic jiného nezajímá z toho počasí, takže se uděláme jenom na tu teplotu. Kudy ty data mám načtený. To je rádně weather data. Tak jak to bylo. Mám to v té komponentě weather. To se na to podívám. Weather. Ne. Main time jsem chtěl říct. Jinak se vracím. Takže tohle z těch funkce všechny můžu použít teďko. Už to udělám v té komponentě.
on vlastně vybírám už jenom teplotu, takže tohle zruším. A tím pádem musím upravit ten výpis toho počasí. Kouknu zase, jestli to všechno funguje. Tady jo. V Moskvě, když si to vylepšíme, tak tam máme krásný 2 stupně. Samozřejmě tyhle selektory nemusíme používat jenom v komponentách, ale můžeme to udělat i v těch akcích. Tím pádem já se tady zbavím toho, že bych musel vidět, na který, kde to vlastně leží v tom stavu. Jenom zavolám funkci, která to vybere. Mám hotovo. Vrátilo to apičko nějaký error, takže se mi to dosypalo. Když se zadal v prák, on to taky dělá. No ještě před chvílí to uměl. No, mě to nešlo od začátku. A mě to právě s velkým počtem. Tak právě taky nefunguje. S velkým pojetom. Ad. Tak nevím. Asi někdo zrušil Prahu a neřekl nám o tom.
Nicméně, mohli bychom to... Jo. No jo, prostě to nějak špatně. Mě byla zablokována na API? Prosím. Je nějaký limit na té API? Ne, to není problém. Problém je v tom kódu, co jsem napsal. Ten selektor je nějaký špatný. Prostě to APIčko začalo vracet nějaký jiný věci, takže to nefunguje. Nevím. Tak jo, tak nějaký dotazy celkově? Když tam mám z Redmail třeba tabulku a chtěl bych kliknout na nějaký konkrétní řádek, je tam nějak automatizovan, nebo framework nějak podporuje identifikaci toho řádku, nebo si musím předat nějaký idečko, který si tam musím jako nějak dělat property ručně, nebo se to automatizovat nějak dostat. Ideálně, když si uděláš komponentu pro ten řádek, ty tabulky, potom uvnitř té komponenty to nemusíš řešit, protože máš vždycky jenom ten stav, který patří k tomu řádku. Jako kdybych třeba chtěl na kliknutí highlightnout ten řádek, ale tak se to přece dostane jako do toho globálního stavu. Přesně. A mi potřeba nějaký třeba jako pořadí toho řádku, na který se to ukládá. A nebo si přidat nějaký... Pořadí myslíš nějak z toho stavu, si stop. Když chci získat pořadí toho řádku, tak potřebuješ nějak pracovat s těmi datami. Když si nastavíš v těch datech, že najdeš si ten řádek, který chceš zvýraznit v těch datech, a nastavíš si, že je zvýrazněný. Tak komponenty, které si tam, tak si koukneš, jestli je zvýrazněný, a v tom případě, že jo, tak ho zvýrazněný. Ale musím si to předat prostě ručně, jako dělám to celý sám, než tam nějaká... Nějaké reference jsou tam, ale jako pro interní použití toho frameworku. Ale prostě vyplatí se ti pracovat s těma datama, než přemýšlet v těch komponentách. Potřebuješ
pracovat s těma datama a ty data se ti potom všechno vykreslují. Na tu aplikaci to jsme vytvářeli založený na něčem, jako nějaký už jako hotový. Já jsem vykuchal to, co jsme měli do firmy, takže to je založený na praxi. Jako právě jestli je tohle jako nějaký, co používáte se tam nebo každý to má jako jiné vyvázení. Jestli každý to má jiná, ale v naší firmě používám více méně podle toho, co jsem používal. Nemám moc čas, takže to ukončím. Děkuji.